Takže z důry vidím. Vítám vás u dalšího videa, asi po přibližně po dvou měsících. Chtěl bych to zase udělat jako poslední video, nebo předposlední, děkovačku za 28 odběratelů, jo, takže strašně moc díky. Nevím sice, proč jsem si vybral tuhle hru, protože mě třeba celkem baví a typnu si, že ji taky většina z vás zná a hraje i přes net, takže vybral jsem si jako tady tohle prostě jako děkovačku, 28 odběratelů, takže doufám, že se vám to bude líbit a začal jsem si, nebo když se dívám na YouTube channel, takže se celkem i dost jako díváte na mé videa, hlavně jsem viděl komentáře většinou u League of Legends, při tutoriálech, jo, psali jste mě tak různě o rady, nebo jo, o takové různé kraviny, jo, a takže teďka bych chtěl tady tuhle hru teda zahrát jako děkovačku a potom přibližně asi bych zkusil možná další League of Legends, anebo mě napadlo, že i World of Warcraft, taky tady tohle musíte znát, hodně populární hru. Tak já bych se tady na to vrhnul, ten Battlefield 2. Musí veterán. Už přece jenom to chvilku hraju, tak akorát nevím, co zrovna za mapu bych tam dal, jako na special děkovačku. Přemýšlím, no. Možná by byla i tady tahle dobrá. To zkusíme. Ještě jsem vám chtěl říct, že samozřejmě, když jsem tak dlouho nenahrával pro 28 lidí, tak jako teďka je strašně pro mě nevýhoda ve škole, protože je to tam samozřejmě úplně hrozné, to mučí jedna, takže jsem teďka na to moc neměl čas, plus ještě různé rovnátka řešit a takové prostě kraviny. Akorát hlavně je na tom strašně ta škola. Aspoň, že zítra už je pátek, poslední den školy a potom zase víkend. Teďka už ani pořádně nevím, co bych vám víc řekl. No rozhodně to, že už nám začala hra. Popisovat vám ji asi nebudu, až tak pořádně, jo. Tady jsou vždycky prostě na nějaké mapě dvě bojující strany, takže prakticky jednoduché. Akorát se přidělím do nějaké skupiny. No, si tady do téhle. A spávnu se. No, tak se spávnem tady. Zdá se mi, že se mi to tak trošku seká. No nic, tak tady dáme menší střih. Takže jdeme, panové, jsme zase zpátky. Mám se, já jsem to musel točit celé vypnout, protože. Takže se zase dáme ke druhé skupině, mám to zase na tu střední úroveň. A mohli bychom teda jít. Dobré. No, takže jakože cílem téhle hry je většinou prostě obsadit, když hrajete třeba za ty amíky, jo, tak obsadit tu nepřátelskou vlajku, jenže tady ta nám zrovna obsadit nejde, protože ona je taková, já ji říkám, doprdele. Já ji říkám, taková nesmrtelná, protože když ti amíci mají ty tři vlajky, kurva, awajs, ty tři vlajky, tak tak prostě, tak a au. Tak oni tam jakože prostě mají jednu vlajku, na které se spávnují, takže prostě nejde obsadit. A oni nám je můžou obsadit klidně všechny. Vezmi si granátomet. Přebi to. Pipav. Haha. A super. Lol, tak je blízky. tak to nemělo chybu. A jenom doufám, že mi hnedka neuděláte odběr jenom kvůli tomu, že jsem teďka nahrál nějaké video a třeba se tu, já nevím, debilně něco říkám, nebo mám špatný hlas. Jo, tak jenom
Doufám, že tu zůstane tak, jak to bylo. Do prdele! Au. Aha, sorry. Tak ti z toho vysednu. Já nejsem asi nic. Já bych si vybral jiný klas. Ne, nechám si toho souta. Mhm. Takže dost dobrý, vynikající rozjezd. O. Ještě vám chci říct, že já většinou, když takhle chci nahrávat, nebo nějaké také střílečky, nebo závodní, jo, tak já přitom nebudu až tak často mluvit, protože já většinou, i když tak normálně hraju, tak já nejsem takový mluvník přitom při těch hrách. Jenom když se mi fakt něco kručáckého stane. No, aha, jdeme střílet. No, fuj, jsem si myslel, že nám zabili našeho. Akorát mám ještě v plánu teda, jak jsem říkal u toho jako Star Wars, i když mě tam nahrávač, mě tam prostě nějaký člověk mi psal do zpráv, nebo myslím do komentářů k videu LEGO Star Wars, jakože by se to nemuselo nahrávat, jakože se na to moc lidí nedívá. Já nevím, jako musím usoudit, že tam u toho jednoho videa od LEGO Star Wars tam mám přes 1000 zhlédnutí, myslím, že asi i přes 1500, takže přemýšlel jsem, že bych natočil i dvojku, kompletní celou, ale ještě jsem říkal, že bych tam trošku sestříhal ty videa z té jedničky, jo, a že bych tam k tomu přidal různé ty komentáře a takové věci. No, myslím, no přesně to, co jsem říkal v tom prvním partu toho LEGO Star Wars. Tak takhle to vypadá, když jsem zajímavý o nepřátelskou vojsku, která nejde obsadit a nám ji obsadí. A ještě mě i napadlo, že bych mohl dotočit i tu COD4, co tam mám roztočenou, akorát na to se fakt asi jako většinou nikdo nedíval, to tam má tak 20 zhlédnutí, nebo mělo to na poprvé. Jako, já jako hnedka neočekávám prostě jako, že jo, on přijde nové video, jo, hnedka on 1000 zhlédnutí, jo. To, sice bych jako strašně rád za to, akorát typnu si, že to nebude až tak možné. Aha, on tam nakonec je, mhm. Takže, měl bych zdrnout. A takže bych to když tak dotočil a kdyby se fakt na to nikdo nedíval, tak už bych COD-čko netočil. Jinak mě napadlo, že kdyby to mělo aspoň jedno, aspoň třeba přes 500 zhlédnutí, aspoň jedno to video, takže bych natočil i Modern Warfare 2, pokud by se mi to nesekalo, a možná i Modern Warfare 3, ale u toho je menší šance, že bych to natočil. Hele, čus, hoší. No tak nic, tak toho nadesnu. A jeho náboj si vezmu. No, tak teď už zase mi odešly slova. Tak zase chvilku nebudu mluvit, nebo možná jo, já nevím ani pořádně. Sakra, hudu, vy jste mi ho vyžrali. Hej, hoši, tank potřebuju. Potřebuju antitanka. Mhm, nikoho to nezajímá, tak jo. Lol, nějaký bug textur. Tady někdo střílel. Aha, za mnou, že jo. Jakou tady zase střílíš? Jo tam! Taky vidím.
Jestřete po mně, vole, máme na poslední čárku života. Ty vole, díky. A wise. No tak prakticky asi bylo všechno, co jsem vám jako chtěl říct o tom točení i o tom, že jako že nebudu mít teďka až tolik času a akorát potom, když bych jako natočil ty Lego Star Wars, různé ty děkovačky, CODčko, ještě bych měl dotočit tu mafii jedničku, co tam mám rozehranou, protože i ta Mafia jednička měla tam celkem dost velký úspěch, co jsem si povšimnul. Takže to bych teda dotočil a pak dál se tam, když se tam ještě podíval, co tam mám různý videa. No a byla mi možnost, že bych natáčel i zase s Foxem, to jak se tam můžete zhlednout. Moje dvě party na Flatou 2 jsme tam nahrávali. Taky to má dost dobrou úspěšnost. Má to tam... Má to tam asi 5 lajků, to tam má. Jo, má to tam, i když sice 2 dislajky, má to tam i celkem sradovní komentáře. Takže napadlo nás, jako ne, že zrovna i zazna Flatou 2, ale i na, že by to šlo třeba... Nás napadlo Need for Speed World a různé takové netovky. A přemýšlel jsem, že bych si zahrál Wolfko, že bych tam vzal postavu od jedničky a že bych ji expil, jo, a že bych vám prostě ukázal postavu od jedničky až po 80. Akorát by to nebylo na nějakém oficiálním serveru, který má normální expy, jo, akorát, že já hraju na fanu, kde jsou ty expy samozřejmě zvýšené, jsou tam prakticky pro mě výhody, pro nějaké lidi vůbec ne, protože některým lidem se to třeba vůbec nelíbí, ty fany, takže bych měl zdrhat. A... Jo, takže bych, no, že bych tam natočil nějaké WoWko, potom třeba i nějaké battlegroundy proti lidem, i nějaké dungeony. A... No, tož prostě bych tam jako měl i WoWko. Říkám, i to lolko bych se tam snažil celkem zahrát. Protože i to je... zábava. A sakra. To sejm. Tak ne. Tak se mi to tak trošku nepovedlo. Co si vezmeme? Vezmeme si engineera s brokovnicí. No, tak to bylo prakticky asi celkem. Asi až možná teďka všechno, co jsem chtěl říct. Samozřejmě, že možná ještě i něco řeknu, si na něco vzpomenu. Akorát už teda přesně nevím co. možná bych natáčel i amnézii. Nějaké ty custom storyčka, co tam mám rozehrané. Že bych natočil. Jo, já tam mám vlastně, myslím, House of Creep 4. Tak jakože, já jsem tam říkal, že bych natočil klidně ještě nějaké custom storyčka, takže možná tam přibude nějaká amnézia. A jinak dál ještě uvidím, možná tam budou i nějaké závodní, třeba nějaký Need for Speed nebo něco. Tě viděl. No, teď už tě nevidím. Já tě vidím. Au, vedle. Ty vole, co to je za krak snu? Teda ani trefit se s ním neumím. A já střílej po mně. Ty vole. Aha, to je tank? Ty vole, po mně vždycky střílí víc lidí naraz. No, super. A tam je. Aha, chcipnul se. Sakra, proč já se vždycky po nějaké akci chci něco říct, i když nevím co. No. Dám si tam těžký kulomet. Střílej pro mě sniper.
Cetně, cet, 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 ha. Byl tam ještě jeden. A nedám si tam jednotlivku. Co vyhraješ, jo? Tohle už jsem nevyhraješ, jo? Kolikrát už jsem chcípnul? Pětkrát, tož to je moc. A hele, už se blížíme ke konci, protože oni už tam mají něco přes 30 bodů. No, tak už asi jenom 30. Takže už se chýlíme k samotnému konci. A nevím, jestli tam mám dát když tak ještě jednu hru, protože nevím, jak dlouho už nahrávám. Takže... nevím, jestli tam dám ještě jednu, možná jo. Ještě tak ještě jednu nějakou hru. Co je činěno? Aha, chcipnul. No už jdu. Kdybych tam dal jinčí mapu, bych si zahral i trošku víc za jinčí klasy. Uhni! Nevidím! Ha, fuj. Ha, další, chcipni! Už zase? Oni se nedají pokoj od toho obsazování. A sakra. Ty vole. Ještě? Někdo? Pardon, že tak nadávám při tom. Netrefil ses. Teď se trefí. Ne, netrefil ses. To už by byl hluchý, kdybych tam tak dostával a střílel. Cipni! To je všechno? Ha, fy. Takže vajka je naše. Nikdo jiný? Teda zavazíš mi ve výhledu. Tohle zkusme si. Haha. Juhu, vyhráli jsme. Haha. Tak. Takže máme 57 kg, 114 bodů a 6 zemřítí. A to v play jsme první a máme zlatou hvězdu. Haha, jsme dobří. Proč to mám takhle toto? To nechci. Takže teďka dám... Tak. Takže máme 57 kg, 114 bodů a 6 zemřítí. A to v play jsme první a máme zlatou hvězdu. Haha, jsme dobří. Proč to mám takhle toto? To nechci. Takže teďka dám... Tak dám teda ještě jednu tu hru, když je to ta děkovačka. Akorát